se nám představí, ano, Pavlík. Právě teď se nám představí naše vánoční překvapení pro vás a pro nás všechny, protože já taky nevím vůbec nic. Já budu taky překvapená. A představí se nám náš Swing Kids Band. Takže já poprosím všechny, který se to týká, aby sem přišli. A prosím, ne, ještě ne. A hlavně bych chtěla přivítat Čavisku, naši milovanou, která nám k tomu řekne pár slov. Díky! Přátelé, takže teďka vystoupí Secret Band, jo. Prosím vás, jak je to s dárečkama pod stromečkem? Nikdy v jednu chvilku nerozbalíte všechny dárečky zaraz. To znamená, že postupně si budeme rozbalovat další a další dárečky. Ty dárečky tady chodí někde mezi váma. Vy nevíte, kdo to jsou ty dárečky, ale ti dárečci ví, kdo jste vy. No, takže je to trochu nefér. Každopádně jde o to, že všichni z těch lidí jsou velcí talenti a v této komunitě byli, budou prostě obrovsky talentovaní lidi, pardon. A prostě tohle je jenom hrstka z nich, takže na dalších akcích si myslím, že se budou pořád vylupovat další a další, nejenom teda tanečníci, ale i muzikanti, zpěváci. No uvidíte sami, co se tady bude dít. Myslím, že tady má být dneska i nějaký koncert rockový nebo tak něco. Jo, takže úplně první dáreček, který si rozbalíme, prosím vás, pokud půjde o ženy, tak rozbalit si dáreček, jakože abstrakce, jo. Jo, metafora. Než ho tady budete někdo obtěžovat na hajzlíku, že jako rozbal vesnici. A můžu? Může.